OK, teď zde lidi, vítám vás u novýho Daté Lachty a dneska tady máme opět nový týdenní update, nový stavy, double money, triple money a konečně nějaký to pořádný autíčko. Takže klasicky se podíváme na internet do Legendary Motorsportu. Zde máme první stavu na Grotty Furia, nějaký solidní 600 000. Následuje stavička na Albany VSTR, pak tady Lampády Komoda a v poslední řadě v kolonce Specials tady máme i slevičky na Formule Progen PR4 a Ocelot R88. Tenhle týden tady máme i slevičky na nemovitosti, takže se mrkneme na Maze Bank a zde by se měly zakliknout Arkády, pokud se nepletu, a je tomu tak. Taková decentní slevička kolem 30%, každopádně je to jak na samotnou nemovitost, tak i na její vylepšení. Takže pokud nejste spokojený s tím, jak vaše arkáda vypadá, tak už je můžete upravovat. Na Warstocku bychom taky měli mít nějaký slovičky, tak se mrknem. A je tomu tak, první na Zabu, což je strašný vehikl, sice jediný plus, co to má, tak je, že to dokáže jít po vodě a vypadá to aspoň trošku drsně, a ta maximální rychlost toho je třeba 50 milí za hodinu, je to jak šnek, a když s tím skočíte do vody, tak je to ještě poloviční. Takže tenhle vehikl bych vám rozhodně nedoporučil. Ne tohle toho máme James Bond Caru GP700V, což tahle verze by měla mít funkční kulomety vepředu, jak znáte třeba ze singleplayeru, a má to i možnost házet spajky, tím pádem prodíravět kola vašim nepřátelům. A poslední slovička na Warstocku je na tenhle RC tank, což je docela zajímavá věc, ale zase jak pro koho dokážete se do toho hezky schovat. A když už nic, tak je to rozhodně extrémně otravný. Přesuneme se na Santuna Sandra Superautos. Zde máme hned celý řádek veslové, Dinka Blista, Declays Drift Tampa, a k tomu ještě vapit Retinue MK2. A ve čtyř dveřácích tady ještě máme slovičku na Dinka Sugio neboli Honda Type R. To by teda byly slovičky a podíváme se na Double a Triple Money. Takže první Double Money a Double RP tady máme na závody Open Wheel s Formula. Následují Double Money a Double RP na všechny mise od Geralda. Další Double Money a Double RP na Adversary mod Hardest Target. To byly bonusy a jdeme si podívat na auta, které tenhle týden můžeme vyzkoušet. Takže v Luxury Autos tady máme na výběr ze dvou krásných formulí. První je Ocelot R88 v modrý liverce a druhá za mě i nejlepší formule ve hře, tak je Progen PR4 červeno-bílo-černý liverce. A u pana Simona tady máme na zkoušku Dinka Blista Kanjo, druhá kára Pegasi Ignus, třetí Lampadáty Komoda, což má krásnou fialovou barvičku. Musím říct, že tahle barva je fakt jako skvostná, ještě v kombinaci s těma černýma kolama. Pak tady máme Fister Comment Safari, což je takový offroadový prošátko. A poslední řadě je Dinka Kanjo SJ. V Diamond Casino tady máme moje oblíbený SUVčko, což je Rebla GTS. V ne už tak hezký barvě, taková oranžáda spíš. Nevím, ani ta kombinace těch kol není moc vábná. Každopádně to auto samo o sobě je moc hezký, takže pokud nemáte, tak určitě roztočte kolo štěstí. A poslední řadě auto, který můžeme vyhrát v podzemní garáži, Lampada ty kasko. Taková decentní oldschoolová kára, rozhodně byste se za ní nemuseli stydět. Umístí se top 1 v Los Santos Car Meet Series závodech 4 dny za sebou. Což tohle challenge je trošku těžší, jelikož top 1 není vždycky jednoduchý. A ještě k tomu to vydržet 4 dny za sebou, no hodně štěstí. No ale my jsme tady na konci, já vám moc děkuji, že jste koukali. Omlouvám se za můj hlásek, jsem aktuálně docela dost emocnej, ale doufám, že jste nějak přežili a my se vidíme u dalšího videa. Sam Blat zatím, čau čau.